Kid Clown in Crazy Chase je hra na SNES. Česky bych to přeložil jako dětský clown v šíleným pronásledování. Dává to smysl? Tak jdu na to. A už dopředu říkám, že mám předsudky vůči téhle hře, ačkoliv vůbec nevím, co to je zač. Počkat. SNES. No. Tak ten název mě děsí k smrti. Tak já tady spěchám a ono... Aha, to potřebuje mít fokus. A už nevím, který emulátor potřebuje fokus a který ne. Ale ne, Blackjack, netorický, vesmírný pirát, nevím. Tohle nemůže být pro děti, protože to by nestihli číst. Vesmírná ponorka, která vypadá jako velryba. Taky zajímavý. Táta se jmenuje King Clown. Nebo Kid. No, uvidíme. Zatím to nevypadá, že budu běhat po městě s nějakým klaunem. Klauni, fuj. King, tak to je King, Clown a Kid Clown. Jsem v práci, říkal. Ty jsi jediný clown, který dokáže tuhle misi dokončit. Okidoki. Beru to jako kompliment. Možná, aby ne. Červený poplach. Blackjacková space vesmírná galeona detekována. Kid. Konec hry. A je konec hry? Tak musíme končit. Kid omylem zmáčknul poplach. Poplachový tlačítko. Takže ten Kid to podělal. Já to nestíhám, prostě tohleto. Takže, jsme tady. Zatím to nevypadá tak hrozně. Podíváme se na option. Takže, speed je tady moc ovládání. Speed up je dolů, jo. Co to je? A budu zrychlovat šipkou dolů. Dobře. Skákání na všech čtyřech tlačících. Na všech šesti. Aha, takže ono to vypadá složitě a přitom to z toho ovládá jedním tlačítkem a šipkama. Dobře. To zvládnu. Takže dáme start. Stage 1. Je, to vypadá hezky. Blackjack. Napiluje most. Ne, přidělá tam bombu. Ew. On to zapálil. Já mám to předběhnout. Je, já běhám doleva doprava, skáču. To jsem ani nechtěl sebrat. A dolů zrychluju. Aha, už to chápu, proč zrychluju dolů. Au. Napínáčky. Nemusel, jsem si mohl vzít. Šlupky. No. Aha, tam jsou bodáky. HP, to jsem si chtěl taky vzít. Co je tohleto? Nevím. Tak, přeťapkat. Teď si mám Blackjacka. Já jsem ho krásně obešel, ale to zase... Jau, já jsem si stáhnul na hlavu balón. Tak to stahovat už nebudu. Co to? Au, mi to zapálilo. Pryč, utíkej. Co je? Už mi to odfouklo. Proč? Dělej. Rozkoukej se. No, vyvalí oči, nevím na co. HPčko. Už vím. Tak já můžu jít prostředkem, ne? Jau.
Jau. Nic jsem skákal skoro. Jau, jau, jau. Tak to bylo. Jak se vyděsil. Jak se tomuhle mám vyhnout? Co je tohle? A nemusím zase tolik běžet, ne? No to nehoří zase tak rychle. Tamhle ten blackjack, ta ikonka, to bude určitě nějaký checkpoint. Ale teď to HP ale už opravdu potřebuju, tak. Zabrzdil jsem. Dobrý. Asi na hlavu stahovat nebudu. Jau. Aha, teď jsem mohl skočit. Co tady ty stromečky? Já myslel, že s tím něco vyvedu. Jsem skočil na dělo. Už jsem hejbal, jenže tam byl keř. Co je? Já jsem se zahák za keř, za trenky. Prosvištím, tohle si vyberu. Ne, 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 zase jsem se zahák. Ještě mě to trefilo. Zlej keř. Jak to, že je tady, když natáhnul ten doutnák? Mám se přeskakovat. No, jsem šláp do kaluže. To stříklo do ksichtu. Co je? Jo, mě došla životnost, aha. Game over, jo. Tu mám jeden život na celou hru. Nechci se připojovat, teď už vím, co a jak. No, vypadá to docela promakaně teda. Ještě kdyby z toho vymazali ty klauny, to by to bylo úplně dobrý. A akorát, že jak je to takhle šikmo, tak to mate, kudy, kam chodím, kde jsem a tak dále. Dobře, přeskočíme. Já teda nemusím spěchat tolik, bych řekl. Běžíme na plný pecky. To jsem nezvládl. Nevím, k čemu to beru. To jsem mohl přeskočit, tak já to brát nebudu, když to není HP, že jo? Jsou asi nějaký body jenom. Když jsem skákal. Doplním. Pohodička, tohle si brát nebudu. Trošku zatočím. Jau, jau, jau. Do prčic, voda do ksichtu. No a co myslím, že tomu uteču? Tamhle dole mám ukazatel těch peněz, co jsem sebral, nebo co to je. A ještě nějaký 4 věci, ale já ještě žádnou věc nemám vůbec. Mám plno. Je tak v prostředku jsou bodáky zrovna. No, je, tak tohle jsem ještě neudělal. Au. Tak jsem si chtěl vzít tu věc, můžu jít zpátky. Nemůžu. Jak se vyděsí vždycky. Já zabrzdím. Nevím teda, jak mě to má zabít. Asi když nezabrzdím, tak mě to zabije. Tak já radši brzdím. Životnosti mám ještě dost. Si můžu dovolit šlápnout do vody. Já do toho asi nabourám. Hej, no proto. Svišťák jsem nabral. No, když bylo jasně vidět, že jsem ho přeskočil, i když jsem hořel. Koule mě dohnala na takovou dálku. Ale žiju. Tak, tak, dobrý, dobrý. Jsem skákal. Zpamatuj se. Ne, když jsem zatáčel. Možná kdybych chtěl pomalejš. Tak, bombu jsem odkop a nic se nestane. Zlo. On ji tam dá znova? To jako budu dělat znova ten samý level, jo?
To je znova. Nemám náhodou pozbírat všechny ty mince. A mi ale neřekli. Ježíši Kriste, já jsem chtěl tu minci. Já jsem na tom nechtěl jet. Jestli je to stejný. Se to pozná. Když řekl, že je. A teďka mě třeba neodfoukne ten vítr. Prčejc. Neodfoukávej mě. Jak to? I ty keře to odfouklo. Ježíš, neděs se a prostě zdrhej. Au. Ze mě udělalo papír. Ne, já jsem chtěl na druhou stranu jenom přeběhnout. To je zbytečně. A proč běžím tak rychle? Musí se taky všeho bát. To prčic. Chci HP. Tak. Ono se to podle mě, no a teď už se nedostanu pro ten penízek. Se to podle mě přede mě zasekne. A já do toho nabourám. To je celý nebezpečí. Přeskočím tohle, to vůbec nepůjdu. Kam to jede až, no? Konečně to bouchlo. Jau. Jsem skočil na ten keř. A nějak jsem to nevybral. Teď čumí, že mu to nepomohlo. No tady. Nakopnu a teď se tam něco objevilo. Co to má znamenat? Já tomu nerozumím. Doteď to vypadalo tak docela hezky. On mě posílá furt znova. Nemám ho nějak skunkfit. Když já tady mám jenom skákání, nic jiného. A sebralo mi to ty peníze. He? Jak to? Když jsem si to minule stáhnul na hlavu. Já jsem zničil ten... Ne, to ono bouchá samo. No, když to dojede k tomu znaku, to je bomba, aha. Jo, zapálí, jo, takhle, já myslím, že to je nějaký znak na sebrání. Jak to? Minul jsem to. Tak jestli nemám sebrat víc mincí, tak už opravdu nevím, co mám dělat. To mi ulítlo, jenže teďka mě to bude moc zpomalovat. To budu chtít tady všechno brát. Hele, aha! Jo, já mám sebrat ty znaky. No jo, tak to mi nikdo neřekl. Jenže teďka se o to budu snažit, takže... Já tam nedoběhnu včas. No, ještě, že to bylo tak hodný, že jsem si to... Prčíc. Co když jsem to minul? Ne. Já nemám oči všude, abych stíhal všechno. Hlavně nemám čas. Jej. Co tam dělá? On si tam narovnává nos nebo co? No tak to je konec. Já se nedostanu z prvního levelu. No, už mám dvě kartičky, že si mi je zase seberou. Vlastně, pozabije mě 10krát. Mě zabije 10krát. Tohle nevychytali teda. Ještě mě zabije.
jedno. Jenže tomu je k ničemu, protože já to ani nestihnu, že? Odbouk mi to. A už jsem měl 3 karty. Takže to si mám někdo pamatovat. Tak prohrát už umím. Si mám pamatovat, v jakých balónech jsou tyhle ty věci, jo. Jestli tam jsou náhodně rozházený, tak by to šlo, ale já stejně teďka nevím ani, kde je ten první. Ježíš, ten než vytáhne ten ksicht ze země. Ty vado, vždycky na tyhle ty... Dojedu. Skákal jsem. Já vím, že pozdě, ale přesto jsem skákal. Teď jsem neskákal. Respektuje, jenom jsem chtěl skákat. Naprát. Tady u těch schodů si budu pamatovat, že nic. Tak tady za těma nepřeskočitelnýma... Au, mi to spadne na hlavu. To si nepamatuju, že by to se to dělo tady. Tak a zatím, za těma nepřeskočitelnýma dole, v obědem. Uvidíme příště, protože teď to samozřejmě nedojedu. Já myslel, že je to dobrý, když se na to trefím. Ne, že bych to chtěl úmyslně udělat, ale... No, tak teď jsem to netrefil. Naprd, ještě tam půl hodiny čeká. Než si to vyzvedne. Taky naprd. Pečka, nebudu se tady zdržovat nějakým nesmyslem, jako je životnost. Čau. To useklo nos. Naštěstí jenom ten nasazovací. No, takže tady v zatáčce si už pamatovat nebudu. Tady už je skoro, ježíš, tady zase tohle to blbý. Radši jsem to vzal tudy, což mi moc nepomohlo. Já jsem si pozdě všimnul, že je tam balón. Kdyby mohl být ještě jedna kartička. No, to tady možná byla. Hlavně mi nepodpal zadek. Tak. Dvě mi chybějí. A jestli mi je nedají, jako jestli mě zase seberou tady ty, teď, tak to bude peklo. Tak co teď? No, já vím, že půjdu znova, ale... No, mají jediný štěstí, takže je to ještě hratelný. Tak. Nechali mi to, tak samozřejmě první jsem si nevzal. Ty mince mi teda seberou, nevím, k čemu jsou. Já z toho můžu seskočit, aha. Jau. To bych si ale vzít mohl. Tak. Tady nic nebylo, to vím. Jo, takže když už jsem to sebral, tak ono to jenom odlítne a aspoň mě to nezdržuje. Dobře, tak to je taky vymyšlený. Jau. Tohle mi zase spadne. Tohle už neodlítne, to mi jenom bude furt padat na hlavu. Co je? Ježišmarja, co se mi to tady děje? Zase vytahuju oči ze země. No, samozřejmě jsem byl tak vyděšený, rozsynchronizovaný, že už mi to nevyšlo. Mám nějak málo životnosti poslední dobou.
Ježíš, neděs se furt. No, jsi tak vyděsil, že jsi v obě chytu. Teď mě to vyžehlilo. Kdyby koukal na cestu. Že nekoukal na cestu. No, hurá. Brzdi, brzdi, brzdi. No, tady už jsem byl. Tady to si musím vzít. No, to jsem si už vzal. A pečka už se mi hodily, ale jsou tam moc zadělaný šlupkama. Tyhle hápečka bych si mohl vzít, ano. Já už jsem to do toho napral. Do prčic! Teď nevím, jestli tam něco bylo nebo nebylo. Tohle dílo je nevymyšlený teda. Tady bude furt zabíjet. No, mě to skoplo, tamhle určitě byla karta. Já mám malo životnosti. Brzdit. Tak to mi nepomohlo. Hrozně blbě se to trefuje. Penízek. Já mám nula. Mám milimetr životnosti. A už nemám. No, doufám, že není game over teda, protože on asi je. No. Já se nedostanu z prvního levelu. No, že byste mě konečně pustili? Hele, já se můžu třikrát připojit. Já se asi připojím. Ať to tady nehraju tisíckrát dokola, protože stejně už zase nevím, kde byly všechny ty. Někde tam pod těma hřebíkama a pod schodama mám dojem. A nebo taky úplně někde jinde. Jak já se připojím a oni mi nedají ty karty, které jsem měl. Tak co to je za připojení tohleto? První nic. Jsem chtěl hned se skočit, jak se mi to nevydařilo. Tady by nemělo být nic. Tady dole taky nic. Ale na schodech, to už jsem tady, já. Jsem až pod schodama. Takže na schodech. Tohle jsem, myslím, neměl minout. Ne, tohle mi zase hodí oči do země, zareje. No, každopádně už jsem to zmrvil, že jo? Tamto se, myslím, neměl minout. To zjistím, až teďka najdu druhý, jestli bude o jedno dál, anebo hned za tímhle. Abych potřeboval nějaký neděsící power-up, aby mě... Že to zdržuje, to děsení se. No, takže ne, dobrý. Takže jsem nic ještě neminul. Oh, už mi chybí jenom jeden. Jau. Sakra, taky tam mohu bejt. A ten bude dál, no, to je jasný, že nebudou tři za sebou takhle. Když jsem se natáhl, tak si to vemu. A mám to. To nebylo ono. Ono mě to vožehlo. Místo toho, abych to měl, tak mě to vožehne hlavu. O, tak. Tím zázrakem dal. A teď to mám. Teď už mi to hlavu nevožehne. Teď už jenom doběhnu do konce. Jsem to vybral oboje. Napích jsem se na keřík. Ty párchante, počkej, ty nevíš, že mám všechny karty. Nejdřív nakopnu bombu. A teď. Klíč. Haleluja.
Stage clear, bonus. Stage whoop, 0. Milion bodů. A co bylo pod tím? Nějaký moc celý rychlý na mě. Bonus game, a hele. Je, plácní krtka lopatou. Aha, musím držet tím směrem. Tak asi tohle mám mlátit. Ježiš, to je blbý, když to musím takhle držet. To bylo všechno, to jsem toho moc neudělal. Ani nevím, jestli jsem trefil ty správný teda. Řekl bych, že to byl ten blackjack, ne? Stage 2. A zase mi cuká obraz, mám takový pocit. Nalíčí to na přechod a natáhne šňůru přes celé město, místo aby to hned odpálilo, že jo? Vylezu z kanálu. Vyděsím se a jdu na to. Ježiši, hydrant mě trochu umyl. Když vyklepá jednu rukavici. Co je? Já jsem pozadu. Já tam ani nedoběhnu včas, natož abych se sbíral všechno, co mám. Ale tady nějaká skákací věc. Jestli jsem skočil do plechovky, ježiši. Nápe, no to je dobrý, když mě to tady bombarduje. A jedu na plný pecky, co to jde? Já jsem na to chtěl skočit, ale už to doháním po půl hodině. O, dokonce jsem nic ani neminul. Blbá plechovka. Buď se... Ne. Kde je ten? Ježiši, než přeleze. Já to nevím přeskakovat, skáču moc brzo. Kde je ten doutnák, sakra? Tady je nějaký cement. Já tady zatuhnu. Já jsem to minul. Tam byla určitě karta. Mi odevře víko kanálu do ksichtu. Ježiši, jsem si ani nevšiml, že tam je hydrant. Ale jsem napřed, doutnák ještě v pohodě. Když tak budu opakovat. Jau! Dvakrát mě přejede auto. No, proč přechodu si tady budu blbnout? Kde je ta karta? Dejte mi aspoň jednu. Je, to minul. Co to? Já ho viděl. Mě nakop. Mě rušla životnost. Protože mě za obrazem přejelo nějaký auto, to je podvod. Tak tohle bylo zlý. Nějak game over připojit, ne? Proto. Mám vyplejtvaný jedno připojení, protože jsem se připojil do prvního levelu. A nevím vůbec, proč tam nabízejí připojení do prvního levelu, když je to úplně stejně jako začít. No možná mi to nevynaluje, to skóre, no nevím. Přeskočíme. Vylezu z kanálu. Teďka tamhle je natlakovaný hydrant, já ho vidím. Jenže jsem skočil moc brzo, no. Tady ta perspektiva hrozně zkresluje. Musím skákat pozdě. Co je? Dí a neděs se. Radši jsem v oběchy ten kanál. Jsem to minul trošku. Tamto. Já nestíhám líst ani na ty péráky. Třeba tady. AP, no, to mě jako vytrhne, jakože jo, ale... Ježíši Maria, tak já už jednu tu... překážku. Hele, oni ho čapli v autě, jsem si nevšiml. No, zase tenhle ten beton, tuhnoucí, no, první věc samozřejmě nemám, to byla ta, co mi unikla. Mě viděl, takže teďka někam běžel. Dobrý. Tak jsem tady neplejtoval časem. On jezdí s tím kanálem, já jsem se mu chtěl vyhnout.
A, poprvé jsem se vyhnul hydrantu. No, tak tady nevím, jak se vyhnu. Třeba takhle. Hehehe, vedle. Teďka naběh do toho auta von. Já to nedal. Já to netrefil. Tady můžu trošku zpomalit, nemusím zase pořád tolik hnát. No, stejně to na nic. To bylo určitě v tom prvním. Tady v těch dalších. Když jsem skákal, když jsem letěl. Díra, výkop. Zase pohyblivý kanál, že jo, to už známe. No, tak jsem minul jenom tu první. To je blbý. Ježíš, zase jsem ho neviděl. On je tak stranou, tak takticky nenápadnej. No to je škoda, už jsem to mohl mít. Ještě na začátku to bylo. Tam jsem to minul a já to viděl. Přeskočit. Teď budu mít horší bonus na konci, jestli se toho dožiju. Podle toho, kolik udělám koleček, tolik budu mít menší bonus. Mám takový pocit, že tam bylo 0 loopů, 0 koleček. Tak jsem měl milion. A teďka mám stejně 0 skóre, že jo. Já skákal. Tentokrát asi moc pozdě, no. Ježiši. Tady. No, a je to hajzlu. Ani nejsem v pajzlu. Hele. Dobrý, tak ten první to nebyl. To byl až ten druhý. Tak v pohodě, tak teďka už mastím do konce. Měl jsem skočit. Ne. Plechovka, ta by mi neměla nic dělat, ne. Teď do té šlupky nejdu. Ještě bych tady mohl spadnout dolů. Ne? A tohle asi musím opravdu jenom takhle přelíst, to nějak jinak nejde. Tak. Umyslně jsem to nechtěl brát, abych se tím nezdržoval. Tak teďka on mi tady... Šiši. Tohle nevím, jak mám... Možná přeskočit. Je. Hydrant. Bacha na červenou věc. A proč sbírám ty peníze, to bych taky rád věděl. Já to nechtěl. Já chtěl rychle proběhnout. Ona moc dlouho ho to nezdrží, ale... Kanál. Nic. Skákal jsem, ale nedalo se. Skok přes díru, oh, tohle jsem omylem obešel. Tady jsem mohl být úplně mimo. Ježiši. Hydranty, to je moje zkáza. Ale dobrý, dal jsem to. Žiju. Dokonce mám všechny kartičky. Stanu klíč. No, 100 000. Loop 1 a už mám... A co bylo pod tím, to jsem zase nevšiml. Bonus game, takže... Kolik na to mám času? Co to je? To je něco jiného, ježišmarja. Já jsem... Jak to? Když jsem byl nalevo. Nebo to hrál přesně tak počítač, jako bych hrál já. Že jsem byl napravo. To se mi nějak nezdá. No, je to jedno. Tyhle šutry nahoře se mi nelíbí, ty mi budou padat na hlavu. Vidím to na nich. Nejsou součástí pozadí. Tady určitě můžu spadnout doleva doprava, že jo? Blbec. Spadnul tam sám. Čeho se zase bojíš? Nevím.
Já to věděl. Kde je doutnák? Někde úplně vepředu asi. Tady, on ved někudy jinudy. Já to nedal. Tak jsem nesebral ještě ani jednu věc. Já... Doufal jsem, že to spadne až pak. Ježišimaria, kolikrát mi to tady bude padat na hlavu. No, tak tam ani nedoběhnu, aniž bych něco sbíral. Natož s tím. No co, to se mohl jenom zastavit tady. Tak se spomenu balónek. Ale... No, první už jsem minul. Když jsem brzdil, co to šlo? Víc to nešlo. No tak mám takový pocit, že tohle bude konečná. Jdi pryč? No, konečně. Ale modrý balon, co to? Aha, já ho ovládám. Ježíš, bodáky, tak nemůže letět dál. Ale po mně. Tak tady jsem skončil. Ještě jedno připojení by tam mohlo být, ne? No. Ale nevidím naději teda. Tak se předveď. On se předvede, ale já se potřebuji předvíst. Což bude horší. Já jsem nedošel ani do konce, ani jsem to nepřežil. Hned první balón. Pryč. Tohle byly HPčka. Nechci koruny. Ani nevím, čemu jsou. Prčí zase pryč. Tady zabrzdit. Rozpálit to. Hápečka. Stůj, jeď. Skákej. No poslouchá. Brzdi, jeď. Stůj. Ne, pozdě. Jeď. Já jsem se rozmýšlel, jestli zabrzdit nebo ne, ale couvat už nejde, ježiš, ještě tenhle ten. Tak jsem dál nebyl. Dolů to nejde zrychlit. Jedem! Co je zase tohle? Já nevím. Já žiju. Já nevím. Já žiju. Já to minul. Kruciál. To sakra. Jedem. Ne, teď musím počkat. Ale já mám všechny. Už jenom do cíle. On to bude asi horší. Tady to přežít. Co to je pro boha, jak tohle mám? A ještě to mám stihnout nějak. Ježíš, zas něco. Uá, teď nevidím vůbec před sebe. Ne, jak to? Já jsem ještě šel po těch, co padali dolů. Teď už jsem to měl, doprčit všechno, všechny kartičky, to už se víckrát nestane. Zkusím to ještě jednou. Kdyby aspoň ty balóny byly nějak odlišený barevně, že abych věděl, který mám brát, a ne abych tam musel zkoušet všechny, nebo si je pamatovat. Jako když to hraju poprvé, tak už i tak, i kdyby byly obarvený, tak je to dost těžký na to. Protože já jak ho jednou přeběhnu, tak už se k němu nemůžu vrátit.
Jasně. Ale tady je času spousta. Tady nic, ale na tom dolním je karta. Už si pamatuju, tady. A teď kde je ta druhá? Že by byla až za tou zatáčkou? Tady myslím, nebo tady? Ne, tady ne. Až níž? Tady, tady bude. Taky ne. Mi to zareje oči. Přímo přes předělo. Tady dobrý. Vyděs Prčíc. Tady to asi nebude. Bude. To je děsič. Malý rychlosti jsem se nemohl rozplácnout. Ježíš Maria, ožeháváč. Nic jo, jakou akci jsem tam udělal, abych to chytil, ono nic. To je ale už poslední, no jo, jedno jsem minul. Ne, předělo ne. Takže opáčko, potřebuji třetí kartu. Teď to vůbec necuká. Teď to plynule jelo, ty nápisy. Vím, že byly časy, kdy to cukalo. Takže třetí karta, ta bude někde u konce. Tohle vlastně sbírat nemusím, teďka tady můžu bez problémů svištět. Jau, jau. Já myslel, že na to naskočím a popojedu kousek. No, takže tady to na tom schodě jsem sebral, přesně tady, to byla ta druhá. Teď má být někde třetí. Tady ne. No, a teďka na to skočím, aniž chci. Ježiš, to jsou zaražené oči. Ježiši Maria, počkat. Počkat, počkat. Tady mám nahlas hru celou dobu. Teď jsem to stlumil, tak uvidíme, jestli to bude lepší. Ne, já jsem to stihl. AP, no tak to jsem, tak já nevím, no teď jsem to nestihl. Tady, to je blbost, tohle jsem asi stihl. No. Takže by tady byla druhá věc. Teda, nebo třetí, nebo, no, hotovo, nemusím řešit, a jdu. Takže já jsem si nejdřív vzal životnost a potom jsem do toho naboural. Měl jsem jít přes ten... jsem na dělu. Měl jsem jít přes ten stromek. Ale skákat trošku pozdějiš. To vyšlo. No a tady, když chci skákat později, tak tady mi to nevíde. A je zase naopak dřív.
tamhle už je ta bomba, mají ji podepsanou. Tak, no ale nemusel jsem se, vlastně jsem v prvním, tak jsem se nemusel připojovat nikdy. No. Tak, klíč, jdeme do druhého. Druhý je město, mi připadalo těžký, ale v pohodě. Takže coin 9, jo, 9000. Jo, aha, to jsou ty peníze, co sbírám, no. Teď to trošku cuká, to pozadí, ale bylo to i horší. Tohle můžu odmáčknout a teď to bacha na hydranty a na kanály. Tak to nebylo dobrý. Myslím, že v tom prvním hnedka byla karta. Ne, tak je hned v tom druhém. Tak je to v pohodě zatím. To jsem neudělal dobře, jsem měl hned přejít. A P se hodí v tomhle levelu a ve všech dalších. To musím přelíst. Co je? Jsem spadl do plechovky? To je nějaký bonus. Já jsem v plechovce. Pohodička, pohoda. To moc není. Ježiši, v té plechovce jsou ale nástrahy. Tak to jsem nečekal. No, ještě mě to zbrzdí doopravdy. Zabásněte ho. Karta v betonu. To jsem už nemusel brát, když už tam byla ta jedna, tak hned za ní nebude druhá. To prčic, teď už to nestihnu asi. Měl jsem to nestihnout za radši. Kanál jsem skákal, už jsem skákal. Jak mi to nevyšlo, a tentokrát, no, tohle mi nevyšlo, to jsem asi dělal blbě. Ježišmarja, kolikrát mě budete přejíždět, už mě nepřejíždějte. To už jsem moc daleko, já jsem to minul. Tak teď už rozhodně je to minutý. Oni ještě jezdí ty balóny. No tohle nevím. Jak to mám načasovat, když ty auta přece načasovat nemůžu. Skočím přes díru. Tohle už nemusím brát, že jo, tady už, já už mám všechny, nebo další, nemám všechny, ale další už tady nebudou. No. Tři karty, jedny chybějí. Tak, zkouška, znova. Tak jdem na to. Počkat. Tam není slyšet zvuk ze hry. Jak je to možný? Tak celou dobu byl asi slyšet díky tomu, že jsem to měl nahlas. Počkat, hlavní monitor zkusíme dát takhle. Teď jestli tam něco bude slyšet. Se mi rozhodilo i tohle. Hele, zvuk plochy. Teď je tam něco slyšet, jo, když je to pouznutý. Asi jo, při pouze. No, tak teďka už. Uvidíme. To je nějaký divný, ale uvidíme. Mně se mi nezdá, že by to tam bylo.
Když skočím teďka zrovna znova do té plechovky, no já za to nemůžu. Tak tam znova bude bonus. O, jsem dvakrát skočil. Tak teďka je bonus zase nahoru. Tady lítají 100tunový závaží s křídlama. Já chci doletět do konce, jenom chci klidně, ať za to nic nedostanu, ale chci vidět, jak by to vypadalo. Asi nějak, prostě bych dolít za obraz. No. A už mě předjíždí šňůra. Teď budu muset přelejzat dvě zdí. Kde je šňůra? To vede zase nějakýma kanálama, ne? No, tady byla kartička, ta tam už není. Podle mě teď někde by to mělo být. Tady. Ne, tady. No prčic, tohle jsem taky sebral minule. To bude ještě někde. Skákal jsem, bylo to vidět. Jsem taky skákal, ale asi pozdě. Ježíš, tak se neoklepávej, tak budeš mokrej, no. Hlavně to seber, tak. A rychle do cíle. No, to přežil. Tak, tady kanál. Odevřel a zavřel. Skočím přímo pod kolo, jako vždy. A ještě mě přejede. Tady je skok přes díru. Tentokrát jsem se vyhnul a přeskočil a všimnul jsem si, že tam byl hydrant, ku podivu. A já jsem měl nula životnosti, to by mě možná i zabilo. Těsně před cílem. Takže zase mám klíč a jdu do dalšího. Teďka jdu do těch hor, sakra, tam. Mám takový pocit, že bude konečná. Jsem nedoběh ani do konce. Ty vohně a všechno, možná kdybych šel horem, tam byly nějaký dvě cesty, ale to asi nepůjde. Teď to cuká. Ale ve videu asi ne. No tak já jsem myslel, že jsem nalevo. No jsem nalevo. Tak když jsem mu dal góla, ne? Tak proč jsem prohrál? Au. No teď jsem prohrál, to chápu. Ale předtím jsem vyhrál a stejně jsem prohrál. Tak já nevím. Nevím, co to mělo znamenat. Přeskočíme. A jedu. Jsem možná mohl přeskočit. Já mám nula, oni mi nedali životnost. Jsou normální. A ještě ji tady minu. Tak to můžu rovnou skočit do díry. Zabrzdil jsem, ale já půjdu tady horem, když jsem ještě nešel. Tak. Jsem si vzal životnost. No, kdybych si vzal i tamtu, by to bylo lepší. Už jsem zase na pokraji smrti. Obávám se, že klidně řeknu, že už to nejde. Se zabrzdím a jedu, že budou padat další. No, tak teď jsem viděl jenom HP a nekoukal jsem na stíny. To je druhá. No, tak teď jsem koukal jenom na ohně zase. Pryč. Ježiš, kladivoun. Třetí, to není? Jo, je to třetí. Tak, sjedu. Já nevím, jestli se nemám napíchnout nohama nebo hlavou. Ale asi obojím. Nic nebylo, jedeme.
Mě tady sedí šuter, tak co s ním mám dělat? Chápe. Jedeme, jedeme. Tady je balón, sebrat balón. Na prd. No, tady je konečná. No, teďka mám všechno. Ale jak si nemám životnost. A je. Víme, jak to tady dopadne. Jen naschvál mě pošlou takhle dopředu. Jenže já už jsem neměl životnost. A stejně asi bych to nestihl, už jsem měl 4 sekundy. To je škoda. Jsem měl všechno. Kromě času. Připojit. A znova. Další pokus. Stage 3. Aspoň do té čtvrtý bych se mohl podívat. Tady nevím, tohle jde asi přeskočit. Jak mi tam nastaví tu nohu, protože... No, tak dobrý, no, tak už jsem to zmrvil. Se chci vrátit. Protože mi to ubere HP. I když zase je tam, že si můžu sebrat hned. Horem nepůjdu, tam jsou jenom HPčka. Tady nic není. Třeba bych se mohl aspoň podívat, jak daleko je ten konec. Když teďka už to nedám. Zas na druhou stranu, kdybych teďka sebral všechno, tak potom už můžu makat jenom do konce. Protože seberu to na začátku, že jo? No. Vždycky padají dva šutry, ještě jsou tam stíny, všechno vidím, ale je to marný. Takže druhý mám. Už jsem to neubrzdil, já šlapal na brzdu. Ježíš, tenhle ten krý keťák. Au, tentokrát se mu to povedlo. Tak, šutr mu spad na hlavu. Jednoduchý vyhnutí. Tady nic není, to vím. Si to nic beru furt. Pečka by se mohly hodit. Do prčic. Já jsem se chtěl rozjet, pak už jsem si to rozmyslel. Je nejhorší. Tak tady taky nic. No. Ale to poslední tady někde má být. Tady to bude. Takže dobře. To chytnu. Jak to tady letí, to mám zabrzdit. Já vím. Tak. Teďka uvidíme. Jsem si říkal, tohle je docela jednoduchý, no. Teďka on se vyděsí. Jak jsem takhle moc blízko. Prčic. Skoč! Jo. Hápečka, to je hezký, já mám 5 sekund. To se nedá stihnout. No neměl jsem tahat za ten balón. Takže, co je? Aha, tam ještě doběh, aby jako bylo vidět, že to odbouchlo se. Já nevím teda, co se tam vlastně odbouchlo, se musím podívat teďka, co on tam vlastně nastražuje. Ještě dvě připojení. No jenže to je blbý, dej to musím sbírat znovu, oni mi to zase seberou. Nazbíraný znaky. I když se připojím. On sem dá bombu. Jo, že spadnou ty šutry, jo. Jako, to je celý. Teď zkusím přeskočit, jak mi nastraží nohu. Jde to. Makej! Kdyby se furt neděsil a nekoukal dozadu, jsem to mohl vzít bez brždění tady. Tady nic nebylo, myslím. Já
už ani nevím, já už nic nevím, ne, že bych to někdy věděl. No tak, co všechny čas, který jsem nabral, tady ztratím. Jestli jsem nějaký vůbec nabral někdy někde. No to se opravdu musím naučit, který ty bubliny musím brát. Jsem ani nebrzdil, jsem se jenom vyhnul. No za to teď jsem se nevyhnul. Ani jsem nebrzdil. Tak to nestíhám, no ještě mi schodí dolů. Vlastně půlhodinová animace, jak... No tak to je konec. I kdybych měl plnou životnost a všechny se bral, tak už to nemůžu v životě stihnout, že jo. Jestli tady není nějaký cheat, který mi jako... Když jsem moc pozadu, takže mi jako přidá čas do foroty. Že bych se teda divil. Oni to tady předělali, teď je to obráceně, ty bodáky. Nechci, já jsem to nechtěl, ale mířil jsem na to. Já můžu kličkovat mezi těma padajícíma šutrama, protože oni spadnou opravdu jenom na ten stín. Tak. Takže nemusím tam úplně zastavovat. Vždyť vím, že ten poslední je tady až, na té lávě. Tady. Tak. Teď budu brzdit. Teď. No a teď už to normálně jenom nestihnu. No a kdyby teď celou dobu běžel a neděsil, tak bych měl čas navíc. Ježiši, skákej. Ježiši. Nechci ty balóny. Nula. Už jsem tam určitě byl, tohle byla ta díra v té zdi. Tam byl cíl. A já jsem měl všechny. No, tahle díra nahoře. V té skále. Stačila jedna sekunda ještě. Jenže já jsem to tam hrozně kazil. Takže kde jsou dva znaky, to vím. Jeden je úplně nahoře a jeden je dole v lávě. No a teď ještě ty dva prostřední. Tak poslední pokus. Tak mu předskočím nataženou nohu. Ježišmarja, já jsem se zamyslel. Hlavně, že to říkám, že mu přeskočím nohu. Ale zkusím jít na to jinak s těma šutrama. Tenhle jede nahoře. Tenhle jede dole. Teď nevím, jestli jsem tam nevynechal nějaký balóny. Vynechal, ale myslím, že jenom takový, který nebyly potřeba. No, to jsem mohl jít víc doleva, sakra. Teď jsem tady zkazil všechen náskok, který jsem získal. Se můžu vyhnout, tomhle se nevyhnu. Stejně jako minulé. Jo, dobrý. Zatím všechno v pohodě. Sice jsem trošku zpomalený, ale... Zatím žiju. Prčic, tak tohle nechci. Tady nic, nechci skákat, no tak to jsem mohl rovnou se tam pověsit. APčka, úplně nezajímají. Tady to musí být, jestli ne, tak jsem v háji, něco jsem mysnul. Takže tady je tenhle jeden, který jsem taky mysnul, super, tak teďka můžu rovnou do exitu. Tady jsem měl brzdit. Vidím knot. Knot, zápalný knot tažený přes lávu, to je taky dobrý. Vždycky tam zapomenu dvakrát skočit. Nechci, jeď. Já mám čas, ale jsem předhonil ten knot.
A jsem tady, no. Tak dobrý, aspoň to můžu ještě jednou opakovat, no. Ale nevím, nevím. Není to asi úplně tak nehratelně těžký. Ale... hratelně lehký to taky není. Přeskočit mu nohu. Monster? Tentokrát. Tak když... No a teď jsem minul ten balón kvůli němu. Ježíš, tak já se tady soustředím na to, abych mu přeskočil nohu. A minu balón. Tak to je super. Takže to samozřejmě není. Doufám, že už jsem to neminul. Tady nemusím brzdit, jak jsem minule se vždycky bál. Ale tady bych měl brzdit. Co je tady? Au. Kriketák. Tady bych měl asi takhle vyskočit. A nic. Tady u toho modrýho nic. Tam je to, no, možná je tam ten druhej, no. Ale teď nic. Tady to nechci. To už jsem minul zase, už jsem moc daleko. Takovýhle vohně divný. Tady to si chci vzít, tady to musí být. To jsem háj. To opravdu asi bylo tam, jak jsem myslel, že to nebylo. Tak teď asi schořím. Tentokrát to nestihnu. To znamená konec. Dva, tři, čtyři, dva přeskočit a pak dvakrát. To tentokrát povedlo. Dokonce jsem vepředu. Tady už je to jednoduchý. Takže ještě to budu opakovat. Takže ten třetí, ten nevím, kde je. A zaručeně je tam, kde jsem to vždycky objel, což je logický, že jo, když ho nemám. Takže uvidíme. Snad by se to ještě tam vidím šanci, že by se to mohlo podařit. Teď už mi nenastrkuje nohu. Jo, diť. No počká, ten první nechci. Proč já teď chci brát furt ten první? Já potřebuji třetí. Tak v pohodě. Nebudu ho ani brát. Ježíš, já jsem si mohl vzít HPčka, já nevěděl, já myslel, že budu mít plno. Jestli teďka umřu, na životnost. Tak víme proč, mohl jsem jít horem, tam bych si životnost vzal, že jo? Přeskáču, tady bude někde nějaký nenápadný balón, tenhle ne, tenhle si beru vždycky a nikdy tam nic není. Protože už to tam bylo, to si beru správně. To bylo těsný. A pečka si tentokrát vemu. Tady schořím vždycky. Tohle mi spadne na hlavu, že jo, tak to si brát nebudu. Ježišmarja, se bude půl hodiny tahat hlavu ze země. No, tady hoří doutnák, půl tak rychle. Kriketák. Tohle jsem si myslím, že vzal. Že jo? No, to je u toho modrýho, toho nechci. No, jsem pozadu, takže bych to asi nestihl, kdybych ho sebral. Ale furt nevím, kde to je. Tenhle to není. Myslím, že už to stejně nestihnu. Tenhle to musí být. Tak ten to byl, ale to byl asi druhej. Tentokrát jsem na APčka, tady zabrzdím. Jsem zabrzdil moc brzo. Takže mě to zapálí dvakrát. Ne. Jeden, druhej a pak dva. Nebo až teď. Jeden, druhý a pak dva. Hop, hop. Jo.
Sakra. Ale stíhám, tady už bych to měl dát, tady je to jednoduchý. Takže by ještě jeden pokus. No dobrý, no, ještě jeden pokus. Jenže já nevím, kde to je, já jsem sebral všechno, co jsem jakž tak mohl. Takže mám brát úplně všechno teďka, jo. To zase nestihnu doběhnout do konce. Musí to být nějaký třetí, já zkusím vzít teda ten první balón. Tam to nemůže být, ale třeba se to nějak zamíchalo, kdo ví. Zkusím ten první. A jinak nevím. Zatím dojde šňůra, ne? No nic. Takže, kde to může být? Tady první dva. První jsem jako sebral. Tady v tomto nemůže být. Tady v tomto nemůže být. Tady v tomto nemůže být. Ten jsem bral stokrát. A spadne mi to na hlavu. Pak mezi těma plámenama to taky nemůže být. Protože... Tam mi to sice nespadne na hlavu, ale... Oni mi to spálili, ty bonusy. Tady to není, to beru vždycky u tohohle modrýho. Tam nic není. Tam už asi byl ten druhý. A teďka tady někde má být ten třetí právě. Tady ne, ale stejně si to teda vem. Jak to? Vždyť mezi tím jsem vždycky skákal. A bral si to a furt tam nic nebylo. No, to je tak, když si někdo zafixuje, že to tam není a ono to tam zrovna je. No a pak na to nemůže přijít. A tak já jsem si bral asi tenhle. Nevím. Nevím. A teďka to tady dodělám úplně trapně. APčko, tak jsem to trošku odčítoval. Jsem měl hořet, ale místo toho jsem zatáhl za balón. Kdy to nestihnu, ne? Takže jedna, dva. Jeden. Druhej. Raz, dva. Dobrý, by to mělo být v pohodě. A teď už by to mělo být v pohodě, uvidíme čtvrtej. Je to tam. No pak, že to nejde. Třikrát jsem to opakoval. Tak, co pak tady máme? Plynulý pozadí se tentokrát srovnalo. Stage 4, čtvrtá úroveň, čtvrtý kolo a jsem v zimě. Tady to bude klouzat, jestli jo, tak to je špatný. Tak, on tam se přidělá bombu. Já zase spadnu hlavou do ledu. To tam zarovnalo. Tady nic. Jsem tam minul 150 balónů. Co se se? No, já lezu. No, to už je druhý. Jo, první, oni jsou po každý jinak, jo. Dělej, jak to? HP, to asi na to kašlu. Jaj. Samozřejmě, že to klouže. Tady musím prostě spadnout. Co to je? Co to je, proboha? Skákej. Co je? Proč neběží? Nevím, co to mělo znamenat. Tady něco bude padat. Ježkovi zraky. Hele, akorát druhé ještě to můžu dát. Tam zamrzli. No se nedá. Ty šutry byly lepší, že byly malý.
takže se tomu dalo vyhnout. No, tady zase místo ohnivých těch jsou tady zmrzlí. Seber aspoň jeden, ne. Už takový štěstí nebudu mít. Asi tady něco zamrzlýho. APčka a tady vlevo. Kart, ne, bomba. No. Bohužel bomba. Teď už jsem určitě něco vynechal. No, jak tohle mám načasovat? To by mě opravdu zajímalo. Tak tady asi nedojdu nakonec. Už mě předhání šňůra. No tak, jako co mám dělat? Jsem ani nedával dolů. Jsem dával jenom do strany. Budu skákat. Co to? Aha, mě došla životnost, no. No tak to je konec, no. Teď už se připojit nemůžu. Tak to je konec. Jak dlouho jsem to hrál? Hodinu 16, to je? No, tak jako já jsem se děsil, co to bude za klaunskou hru. Čekal jsem teda úplně jinou grafiku, takovou ošklivou. Takovou kreslenou, no tohle je jaký kreslený. Tak já nevím. Ale překvapilo mě to, že je to krásně nakreslený. Krásně animovaný. Krásně ozvučený. Ty zvuky teda nevím, jestli tam vůbec jsou. Něco to tam ukazuje, ale vůbec... To podle mě nereaguje do hry. Nebo to nevidím jenom. No a teda překvapilo mě to. Zase je to zajímavá hra, že je originální. Protože utíkat takhle šikmo předtím, než tam dojede ten knot, samozřejmě je to nesmysl, že jo, kdyby stačilo by ten knot přetrhnout a už tam nedojede. No ale tady ta grafika toho intra se mi třeba nelíbí, ale ta grafika té hry je super. Takže za mě parádní hra. Těžká jako blázen. Dost špatně se odhaduje, kdy chci někam skočit. Třeba hlavně tady v tom prvním levelu, nebo u toho v tom ledovém před těma kostkama. Protože když skočím moc brzo, jak je to takhle šikmo ke mně, tak se to hrozně blbě odhaduje. Když skočím moc brzo, tak skočím na tu překážku, třeba na ten keř a ten mě zraní. No a když skočím pozdě, tak zase to nestihnu. Že? A pokaždý, když se mi něco nepovede, šlápnu do kaluže, nebo zaháknu se trenkama za to, za ten keř a podobně, tak on... Tak to je tam jenom proto, za prvý, aby mě to ubralo životnost, to je jeden způsob, jak můžu skončit, anebo, a co je horší, je to, že mě to tam zdrží právě a že mě předhoní ten knot, který odhořívá. Takže já potom nemusím stihnout dojet do konce. A hrozně dlouho trvá, než se z té animace ten pajdulák dostane. Což teda není výtka, protože to je jenom takový konstatování, protože to je vlastně vlastnost té hry, že mě to má zdržet. Tak abych to nedělal, abych se tam nezasekával. Takže první level je les, paráda. Je tam i odfouknutí větrem úplně. Jako. Nemá to zase žádný vliv na hru, jenom jí to zpestřuje. Že to prostě někoho napadlo, tady uděláme, že se foukne vítr a přefoukne mě to na druhou cestu, přitom se mohu běžet po té samé. Tak to je super. V druhém levelu bylo město, to už jsem si říkal, to je těžký teda. Ale ku podivu stačilo párkrát si to zahrát, párkrát to zopakovat a nakonec vlastně těžký není. Jsou tam i bonusy teda, tam jsem objevil dva dokonce. Jeden, že jsem skočil do plechovky, tak jsem padal dolů a potom jsem dvakrát se odrazil od trampolíny a ta druhá mě odstřelila někam, že jsem letěl nahoru, sbíral penízky, tam jsou jenom body, ale... No a potom byl level skály, tak tam jsem myslel, že jsem skončil teda rozhodně, protože to bylo šílený. Ale ku podivu... Počkat ty skály. No ku podivu, zase stačilo párkrát si to zopakovat a zjistil jsem, že to není tak těžký, jak to vypadalo. Že se nemusí zastavovat před těma šutrama, aby mě předjel, jak jsem si původně myslel, stačí se mu prostě jenom vyhnout a pořád pádit dopředu.
Takže nakonec jsem to potom taky dal. Ale teďka nevím, počkej, to byl první, druhý, třetí, jo. Což byly skály, ale zároveň to byla láva. No a pak čtvrtý level, tam je led, kde teda největší nevýhoda podle mě je, že to tam klouže. Ale zase mi přišlo, že tam mám víc času, že ten knot nehořel tak dlouho. Ale je to ještě těžší a zase mi připadá, že tam by to bylo úplně nejtěžší. Ale předpokládám, že zase by stačilo to několikrát zopakovat. No a potom by to teda dalo se pokořit, akorát, že zase jsem si hrál od začátku, ale to už jde líp, že už se to člověk má naučený trošku, tak už tím prochází líp. No, cestou teda asi nejhorší, nebo co mi na tom vadilo nejvíc, je to, že já tam nemám označený ty balónky, za který musím zatáhnout. A ve kterých jsou ty znaky, které musím sebrat, abych mohl jít na konec a jít do dalšího levelu. Pokud je neseberu všechny, tak to opakuju znova. Takže já nevím, který mám zatáhnout. Některý mě dokonce zbrzdějí, že mě spadne na hlavu něco a podobně. A když už je jednou seberu, tak příště jsou tam znova. A jenom když za ně zatáhnu, tak odletí a nic se nestane. Ale aspoň mě to nezbrzdí tolik. Což asi by šlo udělat trošku líp, aby byly obarvený jinou barvou. Tím ale ta hra ztratí tu, nebo by ztratila tu vlastnost, že si to vlastně musím zapamatovat, že je to tam asi udělaný takhle na schvál. Abych si zkrátka zapamatoval, v kterým balonu, že to budu hrát tolikrát, nebo budu mít lepší paměť a zapamatuju si, tyhle balony musím sebrat a hotovo. Takže asi to bych tomu taky moc nekritizoval. A potom mi tam vadí ještě jedna věc. Čili vlastně tohle škrtnem a dáme si tu jednu věc, která mi vadí, a to je, že já nemůžu couvnout nahoru. Já třeba vidím, že ten balon, vím, že ho mám sebrat, že je v tom ta věc, kterou potřebuju. A teďka on mi o krok ujede. A vůbec se to sbírá tak blbě, že se tam musí vyskakovat, ale dobře, tak je to tak nadizajnovaný. A on mi o krok ujede a já už nemůžu ten krok udělat zpátky. Takže kdyby se aspoň ten obraz nemohl posouvat zpátky v pohodě, ale já abych mohl udělat krok zpátky. To by byl asi problém, já jsem asi na tom středu v obrazu, takže on by se musel posouvat zpátky. Se podíváme, jestli jsem pořád na středu v obrazu nebo ne. No, nejsem na středu v obrazu. Jako vejškově asi jo, ale doleva doprava chodím ke stranám. A můžu být vejš i níž? Vypadá to, že ne. No, ale to by určitě šlo udělat úplně jednoduše, abych mohl udělat dva kroky zpátky prostě nahoru. Takže tohle, kdyby tam bylo. Protože je docela otravný to, když já už všechno vím, řekněme, že si zapamatuju všechno, co mám vzít. A náhodou mi to nevíde o těch pár kroků, že jsem za tím balonem, který musím sebrat. A když ho neseberu, tak musím opakovat kvůli tomu celý level. Tak by bylo dobrý, kdybych mohl prostě od těch pár kroků couvnout, když ten balón je prostě na dosah, a vzít si ho. Takže tohle je asi jediná výtka celý hry, že tam nejde couvnout trošku. Protože jinak je to docela obtížná hra, ale čím víc se jí člověk hraje, tím je to vlastně jednodušší a naučí se to. Takže to je paráda. Myslím si, že s dětma by se to hrálo úplně nejlíp, protože jsou tam srandovní věci, co se tomu hráči dějou. Takže to je paráda. Mohli by si, že jeden hraje a ostatní by mohli radit, kde co má vzít a kde co ne. Což může hrát rodič a dítě radit, nebo v obráceně. Dítě by to asi moc nezvládalo, to už by muselo být větší. Každopádně nevím, jestli je to úplně hra pro děti. Všechno tomu nasvědčuje, ale ta obtížnost ne. Zase děti nejsou úplně blbí, tak jak si myslíme. Takže by to mohli taky zvládat, kdyby je to bavilo. Protože je to opravdu sranda. Na to, že nemám rád klauny, tak tohle není úplně klasický klaun. Ale docela se mi to líbilo. Teda čekal jsem něco úplně jiného, úplně hroznýho. A dokonce přemýšlím nad tím, že tomu dám hodnocení super. To se teda divím sám sobě.
protože je to pěkně propracovaný. Vlastně jediné, co mi tam chybí, to couvnutí o pár kroků a to... No pak možná v obtížnost, no ale to nemůžu soudit z takhle krátkého hraní. Jsem to hrál hodinu, dostal jsem se do čtvrtého, to je docela dost na to, že jsem to nikdy neviděl. A i když ten let vypadá hodně složitě, tak zase mi přišlo, že tam mám dost času, mi víc času než předtím, abych to tam dokázal, no, takže bylo tam sice dost padání dolů, vypadalo to jako, že nevím, kam vlastně skočit a párkrát jsem skočil na nějaký jedoucí plošinky nebo ledy, které padaly dolů a pak jsem propad a spadl jsem dolů. Ale to by se dalo určitě vyřešit. No. Možná by tomu zasloužilo ještě jedna věc a to mít tam třeba neomezeně těch připojení. A když tady dám option, tam nedám. Tam je jenom to nastavení ovladače. Protože opakovat celou hru kvůli tomu, že se budu učit ten level s ledem, pak tam bude nějaký ještě jiný a zase opakovat celou hru, abych se učil tamto, to je docela takový už zdlouhavý. Takže možná by stálo za to tam dát to připojení neomezený. To by možná bylo taky dobrý, no, že by to podpořilo tu hratelnost s dětma, protože děti mají menší trpělivost, ale zase na druhou stranu, no nevím. No. Takže, a ostatně i já, že jo. Mám potom větší trpělivost to zkoušet dokola. Ještě bych párkrát třeba zkusil ten let, kdyby tam bylo dostatek připojení. Ale takhle hrát to asi od začátku, tak to bych chtěl dát si pauzu a zahrát si to třeba zítra zase. No takže jako jo, dobrý. Ale myslím si, že celkově paráda, takže já tomu dám asi hodnocení super. No. To jsem teda nečekal, že takovýhle divný hře, nebo divný klaunský hře. Zrovna dám supra. No ještě se nad tím zamyslím, ale myslím, že to tak dopadne asi, no, protože podle mě je to super. Super, sranda, ozvučení, grafika. To intro je na tom vlastně to nejvošklivější. A ještě je tak rychlý, že to, no jako kdybych byl Američan a čet anglicky, jak to nemám s tím problém, no. Takže já to vypínám a jdu losovat. Zapínám tady zobrazení a já tady vyberu všechny platformy, šoupnu je sem a vylosuju platformu, ze které budu hrát další hru. A to bude Mega Drive. To bude asi podobná konzole. Podobně výkonná, bych řekl. Sice nevím, ale myslím si to. Takže na Mega Drive to bude hra, která se jmenuje Altered Beast. Tak to myslím, znám plošinovka. Znám to spíš z hracích automatů. A ničejí se tam takový potvory a skopávají se takový kameny na začátku. Pokud je to to, co si myslím. A mám dojem, že se měním v nějakou bestii a získávám lepší a lepší schopnosti. Pak tam, myslím, můžu lítat i přes ten level, nebo jako přes obrazovku. Pokud je to ono. No, tomu by odpovídal i ten název, že je to jako bestie. Jiná bestie, že v sobě ukrývám bestii. No. Tak zkusím ještě náhradníky dva. Robocop versus Terminator. Tak to jsem nikdy nehrál, samozřejmě znám Robocopa i Terminátora. To je povinnost. A druhý náhradník Puxy. To bude něco logického. Nějaký hokej. Což mi připomíná ten hokej. Ten, jak se to jmenuje, já jsem to nikdy nehrál, jak tam byla ta mezihra. Ten světelný hokej, nebo jak se to jmenuje, sakra, nebo větrný hokej. Nebo laserový hokej, nevím. To je, no prostě, jak se tam odpinkává ten puk. Tak tam jsem to nepochopil, když jsem mu předsedal góla. Ještě budu se podívat. Napsalo mi to konec a nazdar a nic jsem nedostal.
Tak nevím, co to mělo znamenat. No, tady se můžete podívat na seznam videí, pořídit si tam nějakou odměnu případně. A příště se podíváme na bestii, která se ve mně ukrývá.